Vážená paní generální ředitelko, vážení zahraniční hosté, vážené dámy, vážení pánové, kolegyně a kolegové. Téma, které se pokusím nastínit, se po předchozí připomínce katastrofického ničení památek může zdát druhořadé. Jsem však přesvědčen, že je významné pro naši evropskou identitu. Dovolte mi velmi krátce komentovat souvislost památkové péče s péčí o vysoce kvalitní stavební kulturu. Počátky systematické a institucionalizované památkové péče Tak technika nás stále asi trošku zlobí, jestli můžu poprosit o další slide, kolegy. Počátky systematické a institucionalizované památkové péče jsou primárně spjaty především s oceněním a záchranou solitérních památek, jako jsou katedrály, hrady a podobně. Prosím další slide. Vnímání hodnot urbanistických celků paradoxně souvisí s ekonomickým a technickým rozvojem společnosti, který umožnil celá území s historickou zástavbou nevratně zničit v zájmu chybně vnímaného pokroku, jak to známe z našeho prostředí v souvislosti například s manifestem Bestia Triumphans. Je zajímavé, že argumentace zlepšením životních podmínek obyvatel vedla v novodobé historii k likvidaci středověké zástavby a na druhé straně podobné argumenty jsou na stole i nyní v zájmu zachování historické zástavby, které je velkou částí společnosti vnímáno jako zásadní součást kvality života. Zvláště patrné je to ve městech, kde jsou stále více zaplňována utilitaristickou výstavbou nerespektující charakter prostředí a krajiny. Prosím další obrázek. Jo. Aha. Děkuji. Vyjádřením myšlenkového trendu nezbytnosti změny dosavadní realizace nové výstavby, který je již řadu let přítomný ve společnostech jednotlivých evropských států, se z iniciativy Švýcarska stala deklarace ministrů kultury o podpoře vysoce kvalitní stavební kultury podepsaná v lednu 2018 v Davosu. Cílem deklarace je směřovat v evropských státech ke koncepčnímu prosazování kvality zastavěného území jako součástí kvality života obyvatel Evropy. Nemohu se na tomto místě pouštět do hlubší úvahy o obsahu samotného pojmu kvality života. Nicméně pokusme se pro účely našeho tématu kvalitu života chápat zjednodušeně jako podmínky, kdy má lidská bytost možnost se harmonicky rozvíjet a využívat svého potenciálu. Ekonomický boom a globalizace přispěly v celosvětovém měřítku i k mnohému dobrému, k vzestupu životní úrovně v mnoha zemích, k vývoji prostředků, k vymýcení řady chorob nebo k větší svobodě šíření informací. Avšak tlak současné globalizované společnosti na upřednostňování ekonomických hledisek, a to v krátkodobé perspektivě, mimo jiné způsobuje, že se naše zastavěné prostředí i krajina plní nevzhlednými účelovými stavbami, které rozhodně nepřispívají ke kvalitě života. Naopak, zabírají obrovské plochy zemědělské půdy, ruší pohledové souvislosti mezi tradiční zástavbou a krajinou a často se vymykají lidskému měřítku. Přitom je volání po vysoce kvalitní stavební kultuře v jistém smyslu jen snahou o návrat k normálnosti, tedy ke stavu, který tu do značné míry dlouhodobě byl přítomen. Stačí se podívat na tyto technické stavby, jako například vodojem, nádraží. Jejich investoři ani projektanti si nepřipouštěli, že by bylo možné oprostit je od všeho, co není funkční.
Na kráse stavby velmi záleželo i tvůrcům funkcionalistické architektury, která je funkční, ne však utilitaristická. Zde tedy příklad funkcionalistického White City v Tel Avivu a bruselského stylu, známého tedy tady z pražského prostředí. Pojem vysoce kvalitní stavební kultury obsahuje dvě zásadní součásti, již vytvořené zastavěné prostředí a kvalitní novou tvorbu. Tyto součásti od sebe nelze zcela oddělit, neboť nové stavby vznikají v již definovaném kontextu, který by měli respektovat, nikoli se s ním konfrontovat. Jako například tato stavba. Zde ještě pár příkladů, které si dovolím považovat za kontextuální architekturu, byť samozřejmě o tom, co je kontextuální architektura, by se dalo ještě uspořádat velmi mnoho konferencí. Tak já se omlouvám za technické a tak tady technické nedostatky. Nelze pominout skutečnost, že velmi významnou součástí kvality života je svoboda volby prostředí pro život, ve smyslu, ve kterém ji definuje Leon Krier ve své knize Architektura jako volba nebo osud. Tak já poprosím o další slide, kolegy. Ano, kdy Leon Krier vlastně říká, ani ta nejkrásnější stavba nezachrání bídné sídliště, ale jediná ošklivá stavba dokáže ubít duši hrdého města. V tomto smyslu je zcela klíčové ponechat bez razantních zásahů vysoce kvalitní historické urbanistické soubory a chránit je podle památkové legislativy. Je nutné, aby jejich dotváření v místech proluk a podobně bylo velmi pečlivě posuzováno, a to tak, aby byla hodnota původního prostředí nadřazena hodnotě nově vznikajícího architektonického díla. Stavba, zvláště veřejná, není galerijním objektem, na který se přijde podívat jen ten, kdo chce. Její realizace se hluboce dotýká svobody a práva spolu rozhodovat o svém životním prostředí každého obyvatele i návštěvníka historických sídel. Historických sídel s nejvyšší mírou dochování památkových hodnot je omezené množství. V celostátním měřítku se jedná jen o malý zlomek celkového počtu sídel. Na tato zvláště chráněná území navazují v některých případech ochranná pásma různé velikosti a s různým režimem. Celkem tedy památková legislativa umožňuje ovlivňovat přibližně 2,5% území České republiky. Veškerá ostatní plocha zastavěných území nebo území k zástavbě je mnohem volnějším polem pro rozmach architektonické invence. Pokud se však chceme vyhnout bizarním směsícím stylů a projevů, která nevede k harmonickému prostředí, pak se ani zde neobejdeme bez určité regulace. Poprosím další snímek. V České republice je podobně jako v mnoha jiných evropských zemích naštěstí hluboce zakotvena myšlenka územního plánování jako cesty nejen k vybalancování zájmů, ale také k určitému žádoucímu usměrnění vývoje zastavovaných území. Existuje však velký potenciál, jak s nástroji územního plánování pracovat mnohem účinněji než doposud, kdy nám například vznikly satelity měst bez vlastní života schopnosti, naplněné směsicí stylů, tedy různých pseudonárodních stylů staveb, nebo obrovské bezduché logistické a obchodní areály při komunikacích a na periferiích.
Cestu k takovému zlepšení ukazují koncepční materiály jako politiky architektury a stavební kultury nebo na celosvětové úrovni doporučení UNESCO k historické urbání krajině. Při formulování politik architektury a stavební kultury je klíčové překonání bariér v mezirezortní spolupráci, podobně jako v péči o krajinu, která s naším tématem úzce souvisí. Prosím další obrázek. Pro úspěšné vykročení touto cestou je nezbytné postupně získávat podporu široké veřejnosti v místním, celostátním i celoevropském měřítku. Zejména municipality jsou vybaveny již v nynějším stavu legislativy významnými regulačními kompetencemi, které by umožnily efektivně regulovat pohledové kvality co do použitých materiálů a architektonických forem vycházejících z místní stavební tradice. Vůle k využití těchto nástrojů je však v demokratické společnosti zásadně limitována potřebou nalezení konsenzu na jejich uplatnění. Důležitou součástí kvality života je kulturní identita. Prosím další slide. Sounáležitost člověka, komunity, národa s určitými místy a idejemi není představitelná bez hmotných nositelů na tato místa vázaných. A taky v jistém smyslu stejně důležitou ikonickou památkou Eiffelova věž, Taj Mahal, jako pro někoho návesní kaplička či radnice rodného města. Bez ochrany těchto hmotných svědků našich kulturních kořenů hrozí postupná ztráta kulturního sebeurčení. Unifikovaná kultura bez možnosti vzájemného obohacování v kulturní rozmanitosti by pak stěží mohla mít potřebnou životaschopnost. Pojďme se blíže podívat, jak po 4 letech od podpisu Davoské deklarace pokročilo úsilí o vysoce kvalitní stavební kulturu. Je třeba velmi ocenit neutuchající podporu, jakou této iniciativě nadále poskytuje Švýcarsko. Velkým úspěchem je, že se podařilo tuto agendu učinit stabilní součástí programu předsednictví jednotlivých členských zemí Evropské unie a byla uspořádána řada odborných akcí ke sdílení příkladu dobré praxe a prohlubování mezinárodní spolupráce, například v Helsinkách, Záhřebu, Ženevě či Bukurešti. Podobně jako v mnoha jiných věcech, i zde poslední léta poznamenal určitý útlum v důsledku izolace vyvolané covidovou pandemií. V posledních 2 letech se při Evropské komisi rozvinula iniciativa New European Bauhaus, jejíž širší mezioborové cíle zahrnují i teze obsažené v Davoské deklaraci. Nově vzniklé politiky architektury a obdobné vládní i nevládní materiály našly širokou podporu v odborné veřejnosti i v nezanedbatelné části široké veřejnosti. Obávám se však, že monitorování reálného vývoje zastavovaných a zastavěných území skýtá stále stejný obrázek, převažující bezduché utilitární výstavby. Prosím další obrázek. S hlubokou ekonomickou krizí vyvolanou ruskou agresí proti Ukrajině se volání po nejlacinějších a nejjednodušších řešeních může ještě prohloubit. Je také potřeba si realisticky uvědomit, že se nejedná o jednosměrný kontinuální proces zlepšování podmínek pro vysoce kvalitní stavební kulturu. Často je nezbytné hájit pozice a mechanismy, které jsme si zvykli považovat za nespochybnitelné. Dokonalým příkladem v České republice takovéhoto pokusu omezit kompetence památkové péče bylo projednávání stavebního zákona v uplynulých 4 letech. Nakonec se díky velkému nasazení a soustředěnému úsilí podařilo hrozící pohromu kolapsu v ochraně památek odvrátit. Ale v určité míře pokusy o omezení kompetencí orgánů památkové péče a územního plánování přetrvávají. Aktuálně vláda České republiky schválila verzi novely stavebního zákona, která nejen zachovává kompetence památkových orgánů, ale vrací je i ve vztahu k ochranným pásmům. Diskuze v parlamentu jsou však teprve před námi.
Jaká jsou tedy východiska z chmurné kulisy současného vývoje? V prvé řadě zachovat úroveň a rozsah ochrany již chráněných sídel podle památkové legislativy. Zde si nemohu odpustit apel na potřebu zvýšení předvídatelnosti postojů památkové péče, což by mohlo významně napomoci větší akceptaci regulace ze strany veřejnosti. Dlouhodobě jsem přesvědčen, že optimální cestou k tomuto cíli jsou plány ochrany, které mohou významně ulehčit vlastníkům i státu od balastní administrativní zátěže. Počet zatím zpracovaných plánů tohoto typu je zcela nedostatečný. Ministerstvo kultury se nyní znovu pokouší iniciovat větší dynamiku jejich zpracování finanční podporou. Přes dosažený pokrok ve sjednocování metodického přístupu k památkové regulaci na území celého státu stále přetrvává u části odborných pracovníků podceňování urbanistického kontextu. To je dáno možná z části konstrukcí dosud platného zákona z roku 1987, který vznikal v prostředí minimální stavební aktivity. Při zvyšujícím se tlaku na optimalizaci státní správy je nepochybně budoucností památkové péče ošetřit maximum regulace již na úrovni urbanistických materiálů, nikoliv jednotlivých památek. Velmi se proto přimlouvám, aby co nejdříve toto bylo reflektováno také personálním posílením příslušných útvarů, jak ve výkonné, tak v odborné složce památkové péče. Dalším nutným krokem je rozšířit počet chráněných sídel a částí krajiny o potenciál k tomu vhodných, nejcennějších a dosud nechráněných lokalit, který je v České republice díky úsilí řady badatelů popsán poměrně dobře. Prosím další obrázek. Kromě zmíněných dvou právně dobře uchopitelných kroků, je třeba v součinnosti vládních a nevládních subjektů dlouhodobě usilovat o vzestup pozornosti veřejnosti k tématu vysoce kvalitní stavební kultury mimo zvláště chráněná území podle památkového zákona, aby právo na kvalitní prostředí k životu, včetně kvality zastavěného území, bylo vnímáno jako významné lidské právo v lokálním i globálním kontextu. Jakkoliv zní taková teze idealisticky a možná nerealisticky, je pravděpodobně cestou jedinou. Konec konců, kdo jiný než lidé pracující s památkami by si měl být vědom, že dlouhodobé úsilí přináší ovoce většinou až po čase. První ochránci památek, považovaní za excentrické snílky, nastartovali proces vedoucí k dnešní institucionalizované památkové péči. Nezbývá než doufat, že podobně současné úsilí o vysoce kvalitní stavební kulturu ve společnosti poroste, posilováno každým dobrým příkladem. Zázračná, rychlá a snadná řešení se rozhodně nerýsují. Nezbývá tudíž než trpělivě pracovat pro kvalitní prostředí k životu dnešnímu i budoucích generací krok za krokem v roli památkářů, architektů, územních plánovačů či osvícených investorů. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi ukončit tento příspěvek slovy německého památkáře Gottfrieda Kiesowa, která považuji za mimořádně výstižné motto naší práce. A děkuji vám za pozornost.